Tak další závodník. Můžeš. Výborně, ustál. Tak. A další závodník, může? 3, 2, 1, go! Ahoj! Ahoj! I my na Jižní Moravě máme závodní týmy a družstva. Sice jezdíme mezi Duranciema, ale zvládáme to výborně, výborně. To je rychlost blesku a jak vidíte, 100 km za hodinu. Ubrzdí to první soupeř. Výborně, zastavil, nespadlo škarpy. Tak co druhé mužstvo už jede? Další soutěžící mezi Duranciema, my to máme jako branky, slalom dneska neděláme. A zásah. Naštěstí trnky nespadly. Jedeme, jedeme, jedeme! Nějaká sekunda ztráta, ale jinak výborné. Nevadí, nevadí. Závodníci se nevzdávají. Máme tady další skupinu. Pokus o nový rychlostní rekord. V sekci trojspřežení. Ano, výborně! Jedem! Zabrzdí! Neupojedou až do dolní štamfátu. Výborně! Super! Ještě? A další závodníci se připravují. Výborně! Super! Paráda! Špičkové brzdy! Paráda! Kaskadéři, kluci šikovní! Já jsem normálně udělal vše pro záběr kameramana a tady máme druhou skupinu. A kde máte Bobby? Mládežníci, čau. To má Bobby. A Strejda je na vrchu. A Strejda má teda... Kluci, jste šikovní, zamáváme do kamery. Čau, ahoj na vrch. Udělali jsme 300 kotrmelců. No, 300 kotrmelců, výborně, tak jedeme. Výborně, jo, výborně. Některým i Bobby ujíždí. I to se občas stává. Ovšem další závodník na trati v druhém kole. Výborně! Krásný kotoul, akrobatický pane. To byla speciální brzda. Merkuristo, jak se máš? A co náš třetí oddíl? No. Ukaž mamce. Super. Dobře. Už jedou? Příprava? Se říkí. Marťo, běž na bok. Už se řítí. Už se řítí.
A děcka povzbuzujeme. Výborně, výborně.